Dobri dan, Mario se Goran Jozić. Mam kavarnu, a pražim kave u Brzni. Djelam to už 10 let. Pochádzam z Bosny a Hercegoviny. Tu kávu k nám přinesli Turkové a ten styl vaření se nějak ještě pořád přežívá. Pan je Sarajevo. Způsob přípravy turecké kávy pochází hlavně ze Saudské Arábie. První kavárny se otevřely v Mece a v Medině. Potom se to přestěhovalo do Turska, Turecka a dál Evropě. Bosna a Hercegovina je stát, který tu 500 let pod Turky, od 15. století nějak od skoro 20. Takže ty tradice u nás pořád po nich zůstaly. Káva na Turecku, kávu musí být mletá jemněji, musí být mletá jako pudr. Z toho důvodu, že ta káva se v té vodě potom líp rozpustí. Ten s tím kávou je olej, ten efekt je prostě lepší. Dávkování je samozřejmě stejný jako u espressa. Je to, máme džersu na deci vody a do té džersu se dává 6 až 4 gramů. Takže káva turecká má být správně silná. Ještě v arabských státech se ta káva hlavně sladí. Sladí se rovnou. Ono to samozřejmě nemusí být pravidlem, každý asi způsobí tu kávu, jak mu to vychovuje. Ještě k té kávě máme i koření. V arabských státech se to dělá buď s kardamomem, nebo se skořicí. Dokonce Arabové, každý dělá nějaký jiný trošku způsob, ale třeba v arabských emirátech dávají půl na půl. Kolik dáš kávy, tolik dáš i kardamomu. Je to prostě taková silná kombinace, jinak kardamom ještě taky je léčivá látka, která čistí organismus. Takže začneme, nejdřív nadávkujeme kafe, předtím jsem ohřál tu džezvu. Džezva má být teplá, ne horká, ale teplá, abyste to udrželi v ruce. Potom tam dáte to kafe. Je tam ten stejný efekt jako u espressa, když vaříte espresso, tak ten hrneček musí být taky teplej. Takže takhle. A zalejváme potom teplou vodou, nevařící vodou, do 3/4 nádoby. Promícháme to. Takže to je ta první reakce kávy s vodou. Potom to dáme na oheň. No a čekáme na první vzkypění. Ona reaguje na to velmi rychle. Ten tvar džezvy je z toho důvodu, aby se ta tekutina vevnitř nepřehřála, aby nepřešla 90-95 stupňů. To prostě ani fyzicky není možné, ta káva z toho utekla, stejně jako mlíko, že by to vyšlo ven. Takže z toho důvodu máme ten tvar tý džezvy. Takže necháme to trošku odpočinout, ono ta pěna nám trošku klesne. Teď tam v té nádobě probíhá taková reakce, rozpouští se ten kávový olej a dostáváme ten kouzelný nápoj. Takže dole. Chci se říct, že někdo má otázky, stačí máma, když já přijdu, dám mikrofon. Když chce se ptát něco, tak já vám dám slova, jo? Takže dolili jsme vodu a jdeme na další vzkypění. No a už nám to utíká, takže tím pádem je turecká káva hotová. Teď to ještě klesne, ta poslední pěna, a tím je to vlastně ukončený ten postup. Teď má co stát, to jiný způsob konzumace té kávy. Třeba v Sarajevu konkrétně dostanete
kávu tak, že dostanete do toho hrnečku, tady to je filžan, tomu se říká filžan, tady to je džezva, tady máme čistý. Banka, pojď, prostě lidi nevidí za tebou. Takže do filžanu se dává třeba půlka filžanu, ještě tady teplý vody. Pak, když tady ta pěna klesne, tak ta teplá voda se ještě doleje, protože tady ta pěna, to je hustá, veliká koncentrace kávy, takže to je třeba trošku rozpustit, promíchat a pak můžeme normálně nalejt a pít. Vidíte, jak je ta káva jemně mletá, ten lager si v ní sedne na dno, udělá se takový bachínko. Mě dost vadí v České a v Slovenské republice, že ta káva je dost hrubě mletá a když si normálně dělají ty české a slovenské turky, tak pak ta káva je tak hrubě mletá a když ji popijete, tak to překáží mezi zuby, plave to tam, že tady u té kávy to není možné. Takže to je taková nejkratší přednáška o tom, jak se dělá česká káva. Děkuji za pozornost. Úžasný. Jestli máte nějaké otázky, já vám to povím. Kdo má rád turka?